Spalo se mi krásně. Ale fakt. A ráno mě budil kohout. Vždycky před budíkem. Přihlásila jsem na open call Muzeum nejasného pocitu, což je věc, kterou se teďka zabývám a vlastně je pro mě hodně aktuální. Možná to není ani zas tak jako starý, že to začalo někdy v únoru, v březnu celý vznikat. A vlastně u toho muzea je důležitý to, že tady vzniká jedna dílčí část celého toho interního muzea, který nevím, jestli někdy dostane v celku své obrysy. Nechávám to otevřený, když to nebudu tak nakonec cítit, že by mělo někdy být pohromadě, tak nikdy pohromadě nebude. A skládá se z nějakých dílčích artefaktů, které reagují na nejasný pocit, s kterým mám z dění v dnešním světě. A ten dílčí artefakt, který vznikl tady v České Bříze, je absolutní v podstatě vyjádření toho nejasného pocitu. Je to jeden z těch artefaktů, který se snažím nějak popsat, možná popsat, já nevím, jestli je to správné slovo, ale vyjádřit ten nejasný pocit z toho dění ve světě. Tak, jak na mě působí, protože to je divný. Já jsem se s tím vlastně nikdy nesetká, že bych měla takový jako silný nutkavý pocit, že se prostě něco děje a neumím to jako přímo zdefinovat. Že dost často jako jsem třeba na něco naštvaná, že to takhle funguje, nebo že to takhle zase naopak nefunguje. A tady to není ani jako naštvání, ani jako nějaké potěšení z něčeho. Je to prostě něco, co je silného a pro mě nedefinovatelného a proto to muzeum nejasného pocitu. A v tom muzeu teda bude nějakých více artefaktů, které reagují buď na ten pocit, anebo na nějaký dílčí události, které mě přijdou, že jsou s tím pocitem svázaný. Já nevím, jestli jsou v reálu, ale domnívám se, že vyvolávají ten pocit. Vůbec díky té tvorbě si definuju, co to je a možná tím jako na to přijdu, ale možná taky ne, já nevím. Jo? A možná se to povede a možná to za chvíli samozřejmě může skončit v koši, ale možná mi to taky něco vyjasní a možná to vyjasní něco i tomu divákovi, protože ten je taky podstatný, protože já mám potřebu se s tím jako sdělit, nebo sdělit někomu to, popsat, někomu to říct. Protože možná ten pozorovatel mi to objasní, možná mi řekne, no ale tak to je tady tohleto, to je jako, já to mám to úplně stejně. Akorát ty to tady jako řešíš a přitom je to úplně jednoduchý. Zaseklo se to v Laosu. Začala jsem z toho vývoje té situace, prostě ať se bavíme o Islámském státě nebo o Ukrajině nebo o protestech v Americe nebo jednoznačně kromě těch politických šarvátek, které jsou u nás a různých rozbrojů po světě i z nějakého ekologického dopadu nebo z našeho nešetrného chování. Možná už jsme za nějakou změnou v celkovém rozložení nějakých sil a vlivů a proudů na zemi. V podstatě je to takový moje interní, zatím nezmaterializovaný úplně muzeum a je to možná takový muzeum kuriozit. Takže někdy v budoucnu by to mohl být prostor,
ve kterém se budou nacházet různý objekty, které budou přímo nebo nepřímo vycházet z toho pocitu nebo reagovat na nějaký konkrétní situace, který se dějí. Myslím, že je důležitý pro moji práci, že vždycky přijde nějaký podnět, který já musím nějak zpracovat. A ta verze nebo ta varianta, jak se je zpracovávána, přichází až po tom podnětu. Takže já hledám pak nějaký vhodný prostředky, jak tu svoji myšlenku zhmotnit. To je takový ten dětský balon vody. A to mi fakt to země koule. Nebo to jsem vyráběla ty koncení. To jsem vyráběla já, to je normálně, já nevím, s Pokémonem balon. Hračka. No, to jsem si vyřezávala šablonu. Takže neoficiální prohlídka. To je super. No, takže to jsou 2 dny práce. A potom to vypadalo úplně prakticky. Že na bílém pozadí začínalo se z toho bodu. No, to je to spadne, ne? A v podstatě... Dobrý den. Přesně takhle to mělo dopadnout. Přesně jsem to chytil. A dopadlo to vlastně strašně pesimisticky. No jako k tomu samotnému videu, já vím, že jsou tam pro mě. Jsou tam ještě nějaký mouchy, který bych možná jako do budoucna jako vychytala, nebo jsem si teďka řekla, no tak, že jsem to tam viděla nainstalované v té galerii. A tohle mělo být ještě trošičku jinak. Ale to jsou možná detaily, které jako tam vidím já a které pro ten samotný přenos té myšlenky nejsou zase tak podstatné. Jenom jsou prostě důsledkem nějakého mýho uvažování nesmyslného puntičkářského.